Ahoj tuláci, dneska vám ukážu, jak si udělat lojový koule pro ptáčky. Ptáčci se mají přikrmovat od listopadu do konce března, takže teď je vhodná doba vyrobit si třeba lojový koule, který pak můžete postupně ptáčkům dávat. První věc, kterou je potřeba udělat, je sehnat lůj. Lůj vypadá takhle, jak vidíte. Dá se sehnat různě v řeznictvích. Ne všude ho ale mají, někde vám ho dají i zadarmo, někde naopak si musíte zaplatit, ale není moc drahý. Takhle se nakrájí na kousky, dá se do hrnce a musí se počkat, až se rozpustí. Jo, to znamená, dáme do hrnce, zapálíme pod tím plotínku, přiklejeme pokličkou a prostě počkáme, dokud se lůj nerozpustí. Můžeme občas promíchat. A třeba takhle, jo. Oni se tam vytvoří takový škvarky a okolo bude ten rozpuštěný tuk. Takhle to pak vypadá. A dá se to udělat třeba třikrát za sebou, protože ty škvarky ještě furt jako takhle na začátku obsahují hodně toho tuku, takže se to dá udělat několikrát. No, pak ten tuk je potřeba předsedit, aby v tom ty škvarky nebyly. Ty škvarky se dají dát ptáčkům taky na krmítko, ale musí se potom hlídat, aby tam nebyly zkažený. Takže případně potřeba pak vyndat, když se začnou kazit a vyhodit. Takhle vypadá ten tuk, když stuhne. Je fakt strašně mastný, takže prostě bacha na to. Tak. První, co můžete udělat, je vzít semínka a trochu toho loje a zkusit udělat kouly. Mně tohle moc nešlo, bylo to pro mě fakt náročný, hrozně se mi to lepilo, takže jsem se pak rozhodla, že zkusím jiný způsob, a to je vzít si formičku, třeba já mám silikonové formičky na mafiny, nebo se dá vzít nějaký kelímek od jogurtu, rozpustit trochu toho tuku a semínka dát do té formičky a celý to pak tím tukem zalít a nechat stuhnout. Semínka jsou nejlepší slunečnicový, ty mají rádi všeobecně všichni ptáčci, pak se tam dá dát třeba trochu lněných semínek, nebo nařezaný ořechy, anebo se tam dají dát i bobule, třeba hložinky nebo jeřabiny, co kdo sežene venku. Tak, takhle to pak vypadá, když to stuhne, tohle je ten můj první pokus. Celkem nevypadá nic moc, ale ptáčkům určitě bude chutnat. A takhle pak vypadá to v té formičce, takhle se to z ní sundá. Já jsem tam dala takhle i ty provázky, aby se to případně dalo zavěsit někam na větvičku. Když to budete zavěšovat, musíte dát pozor, aby to bylo vhodně vysoko, aby třeba kočka nechytila ty ptáčky, když se tam budou krmit a tak podobně. Tak, takhle to vypadá. No a zavěsíme. Buď do krmítka, anebo někam na strom. Tak dobrý.